Skúsim si čuknúť. Oči sú to tvarušky a romany. Ty vole. Je to to najväčší peklo v jednej sklice, takže až otevřu, tak sa pobleju. Koštuju samotný, já toho koštuju samotný. Já si pamatuju, že jsi to měl jednou a nebyl jsem z toho moc nadšený. Kusím to. Tvarůžek, to nemám rád. Ne, olivy, teď už mám rád olivy, teď mi to nevadí. Teď mi to chutná už. To je nejvíc slaný, to máme tak slaný. Hej Joši, já pro někoho fakt možná přeháním, ale já to nežeru. Další věc je wasabi, v životě jsem to nejet. V životě jsem to nejet. Jo, no já jsem vlastně v té době neměl sushi ani ještě. A jelikož je to japonský. Jo, no já jsem vlastně nevěděl, co je wasabi. Sen, což znamená, že ti to rozpálí prdel, je potřeba to použít, protože seš tlustej blbej, tlustej, takže musíš to vyzkoušet. Fakt to Docela jsem tomu naložil. Takže to otevři. To jsou ty sardinky posrany, já si je pamatuju dodnes, to jsou nějaký ryby malý, volá mě jedna zapadla. Vedle... Tu jsem našel někde pod stolem. Tak 3 dny potom. Já si to pamatuju tu rybu, máma mě nejvíc mrdala. Co to je za ryby? Co to kurva je? Krásně, krásně uřízlá špička melounu jako jahoda. Líp to prostě ne... Jde udělat, a ti to ukážu, ten prostřední je moc pěkný, prostě tak, aby byl úplně... On to s tou tu jemnou práci. Jelikož nemám granko, tak jsem se rozhodl udělat si vlastní. Mám tady nějaký kakaový boby, nějaký drbnutý, takže to udělám jednoduše. Udělám si vlastní. Ty vole. Já na to seru, za to mě to nestojí, fakt ne jako. Piči fix! Hodíš to piče! Já tady náladu se si zjebat, ty vole, teďka, co jsem nějaký pískovec vyjebanej, vy do prdele. To je jedno, dámy a pánové, je to pěkně připravený, je to jak... Co mám říct? Čet. Jo, to se hele, jako to bylo fakt náročný, já vím, že vy to viděl, to bylo fakt jako náročný, ty vole. Já vím, že řekneš, co je náročný, já tomu dělám bordel, no uklízej ho pak, ty vole, jasně, že mi pomáhala máma, ale večer jsem to musel uklidit já po streamu v jednu ráno, vole, abych tam nežil úplně v největším bordelu. Jenom troši, nejbali ti z toho hodně, hele, fakt to bylo náročný, jakože, jako já si teď fakt nedělám pravdu, srandu. Bylo to hrozně vyčerpávající, hochu. Já už jsem pak začal být fakt vyhořelej, že jsem říkal, já už to dělat nechci, tohle. Kolik chodilo donatů v té době? Tyjo, je to těžko říct, hele, mohl být stream, kdy přišlo prostě 1500 a byl stream, kdy přišlo 10 000, jako to prostě nejde říct, jako hele, i některý vařící. Důležité bylo, že u toho vaření jako takovýho nechodili většinou moc donatů, protože jsem je nečetl ani saby. Ale já jsem to jako na to nepřepočítával, víš co, jakože prostě někdy byl dobrý stream, jako když to budeš brát z finančního hlediska, někdy ne, prostě no. A děkuju Tomastere za 38 měsíců, děkuju Lerdovíka se jaký pamatuju, no to je jasný. Tak má být, všechno jde podle plánu, hlavně v kuchyni musí být čisto, uklizeno. Byli tam blázni jako. A spoceno. Ježišmarja, miluju tě fety. Aktuální donate, dračice. Je tam pejnej song, jo, na tom byl copyright. Doufám, že tohle někdo natáčí, je to zlom v historii streamů. Fatty the Legend Pillow. Octlass nebo Akinator, prosím. Tady jsem nějaký čistý, ty vole, hodně. Já jsem věděl, že tak dopadne. Nemusíš to dělat, sežer to radši, kurva. MDJ, ty vole, dívej na ten old school. MDJ posílá emoty, vole. Ještě nebyl moderátor, ještě byl jenom stalker, vole. Zas mě to teklo na koule. Jste někdy ochutnali koule od šampaňskýho? Hlavně, já jsem si to nalil do očí.
Hele, já vám jenom popíšu, jakoby vůni nebo smrad vlastně šampaňskýho s rošlapanýma chipsama, který stály 15 korun v Kauflandu. Byl hrozně zvláštní jako kombinace plus šlehačka a já jsem to slyšel jako často. Teda cítil jsem často tu vůni. A už mě fakt jako lezla na nervy, já už jsem na tom byl... když jsem si uvědomil, že s tím můžu živět, to ti neřeknu, já jsem to nevěděl, že to jde. Já jsem to nezačal dělat s tímhle, jako to prostě... Hej, to bylo tak rychlý období, já si ani jako nevybavu, že bych se nad tím někdy jako zamyslel jako do hloubky, jakože nevím. Ochutnal jsem šampaňský koulema, no. Jakoby dá se říct, ty vole, no. Comes the music. Boom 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 boom. Jak to mají přes ty oči? Teď málo mouky, jo. Je, co jsem udělal? Jo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Kurva, co to je, hoši? Tohle. Vypadá to jak napuchlá prdel olíhně. Ovšem, já jsem vymyslel nejlepší způsob, jak nektarinku scrknout, teda nescrknout. Jakoby myslím, tu nektarinku musíme stáhnout z kůže do píče, stáhnout z kůže, takže jdeme na to. Ten merch klasika. Ale vymyslel nejlepší. V tomhle merči přišel někdo na ten Starfest minule, říkám, tak to je trošku old school. Plán na to, jak stáhnout nektarinku z kůže, takže, vemeš tady to. To je, dámy a pánové, folie proti ufounům. Když přijete ufouny a budou vám chtít zvenčit pínis, zabalte si ho do toho. Tak. Teď tu, dívej, to je kouzlo, to fakt málo lidí to ví, dívej, zabalíš tu nektarinku, vlastně musíš zabalit do toho fakt valebně, tohle nepoberete, dámy a páni, co to je za brud. To má nějaká píče. Nektarinka je oholená broskev, takže, máme to tam, a jak vlastně nektarinku oloupeme bez toho, aniž bychom museli se namáhat, máte někdo nápad? Prostě to... Kam šla, ty vole? Proč jsem vypadal ten jazyk? Tak, a teď si musíš pracovat takhle. Že mám jiný hlas. Tak teď si s tím musíš pracovat takhle. No tak jako, tak je to 8 let, kámo, tak jako víš co. A teď ju vytáhneme úplně, ale úplně... Mikrofon, vyřvaný hlas jsem měl, hrozně vyřvaný hlas. No, skoro, je to skoro hotový. Takhle. Tady už to byla fakt bída, tady už to bylo fakt... Tady už to bylo na sílu, vidím, že i to studio, to mělo prostě hrozně takovou bídnou atmosféru, tady to pro mě nebylo fakt už příjemný, vole. A už to šlo cejtit hodně, jako. Ty podle mě, to nenarovnám ani hovno. Ale to páčo je dost... Jsi to dneska, že dělal prdel, každý si ze mě dělal prdel celou dobu, vole. Ale hodně lidí mě respektovalo, jako za normální věci, a prdel uvaření. Hej, tady jsem byl napůclej docela. Narovnej to, vem kombinačky. Samozřejmě napíš. Já jsem to uhebal. Mámo, myslím, že jsem tlustej. Jste jako prase, měl by si něco dělat, cvičit trochu, cvičit a nesedět u toho počítače, ty čuně jedno. Tady ty chipsy jsou vony. Mámo, uděláš nějaký hamburgery, prosím tě. Nasrat, hovno ti udělám, tam radši cvičit, nic si neudělám. No proč? Je, mámo, neviděl jsi někde moje péro? Co chystala do práce? Mámo! Mámo! Co je? Co mě zase upravuješ? Já mám práce jako svině! Mámo! Tady se chystá do práce. Myslíš, že je to dobrý nápad? Tady hostíš pekou
tam konečně zostávám, jsou ty kundi bády jeden, pojď! Pojď dáme to, jestli je to zvládnu spolu. Jasně, ty musíš. A můžu u toho jíst hamburgery. To nemůže, jsi potřebuje zubnout ty kundi bátku, pojď cvičit. Kundi bátku, se naučil. Proč trenér, vámo, proč trenér. Valíme, já potřebuji taky, pojď, valíme, malé. Zubnem spolu. Pojďme kouku, pojď, musíme, já to mám. Jo, dáme to, já to dám, ale teď mi běž ještě udělat dva hamburgery. Dva, ještě je dva, ještě poslední dva. To nejde. Seru je nějaký hubnutí, vole. Já se zvedne. Já, zachytala si tě ty kundi báde. A už zase žereš, tak takhle jsme se nedomluvili. Okaži ti to vrať. Nebe! Ty vorvání jeden, dej to se, vole. Ne! Neber mi to! Ne! To mi nemůžeš vzít, to je moje. Já jsem... Kundi báde jeden. To je moje. Jako když máma hrála CS-ko a zmáčkla pravý tlačítko u Glocka nebo u čeho. A říkám, mámo, ty jsi přepla na dávky a ona, jaký sociální. Tak to nebylo. A hlavně já jsem dělal bordel většinou do těch 10, to je jako docela zásadní, že já jsem to vaření vždycky vypočítal tak, že pak jsme šli na tu pohodku. Tak to jo. Děkuju Ládi si za top donate, děkuju. Nejstarší sub je Nítal. To znám, co to bylo? Chtěl jsem dolar, ty krávo! Jdeš mi blbá, ty vole! Jdeš blbá, co tam děláš? Dám ti tatranku, když zežereš jednu tady tuhle tu bílo. Cože uděláš? Dám ti tatranku, když zežereš tady tuhle. Tady to, hleduček, na. Danky, hezká, víte! Kurva, já jsem chtěl děkovat za sub, vidíte, jak jsem to stupil, jak jsem stopil to video a otočil jsem se, že jdu číst sub. Ty vole, tak trvalo to fakt malinko teď, malinkou sekundu, normálně jsem slyšel a umáj jsem stopil, už jsem se otáčel, ty vole, a došlo mi to. Rodiny, kámo, díky, že jsem. Halus. Cože? Sežer to a dostaneš horálku. Sežer to. Sežer to, nebo nedostaneš ho nic. Já už sežeru tady, klidně. Před tebou sežeru. Sežer to, nebo sežeru já? To nemůžeš! Musím! Okamžitě. Sežer to a pak ti dám. Já nefí! A jo, ty vole, já jsem zase chtěl číst do nej, já už jsem fakt mrdlej, hej! Zežer to nebo dostaneš nic. Kulí bučko, dělej. A do piče. No do piče ti to nestrká, bochá ti s tím takhle. Alespoň bys si uměla. Počkej už to víc. Sežer to celý nebo dostaneš na tranku. Ta tranka. Tatranka, ojojojojojoj. Tady zase, že tu si něco dala, ne? Už valí, je opilá, ne? Dostaneš tatranku? Já řím, že tak mohlo působit. Až zežereš tam. No dělej, žvejkej! Víte, to prošli! Není, zapij to vodou. Tam je šup. Hele, tamhle máš nějaký zbytky, já to vidím. Tamhle jsou zbytky. Dej mi tu zušenku, ty říkáš. Až to zežereš. Dej mi tu zušenku. Násrat a rozmazat. Hele. Vábně ju rozbalím. Ty vole, dej mi tu zušenku! Žer si tato, klipto. Hele, Kájo. No jo. Tyvej, co, čím vším jsme za tu dobu vlastně dva rozchody, moje problémy psychický, stěhování tři, no mazec, ty vole, co jsme prošli spolu od té doby, no.